Ahoj, já jsem Martin Talpa, já pracuji v Praze pro Barclays tady. Vlastně původní profesí jsem programátor, moje současná pozice je něco, čemu asi privátně říkám chief emailer. A z toho důvodu jsem neměl ambice dělat nějakou technologickou prezentaci a chci ukázat něco, co mě strašně baví a co souvisí s historií počítačů. A nebo tak z počítačů takových, jak je dneska známe. Když se podíváte na dnešní operační systémy a uživatelský rozhraní, tak jako vlastně všechny vypadají stejně. Máte tam ikonky, máte tam menu, hejbete myší, tam je nějaký kurzor. Všichni používáme web, používáme prostě něco, co je založené na hypertextu. Ale jako kde se to vzalo? Já nevím, jak moc, jako kdo z vás se tímhle někde zabýval a víte, jaký to má pozadí. Asi většina lidí ví něco o tom, že existoval Macintosh, a když se jako si představuje, jak kde se to jakoby uživatelský rozhraní vzalo, tak asi uvažuje o Macintoshi. Představa asi taková je, že to Windows kopírovali a že nějaký X-Window funguje stejně, a s tím hypertextem je to asi tak, že byl nějaký pan Barnes-Lee, pracoval pro CERN a vymyslel www. Ono to, to pozadí je takový trošku složitý a nesouvisí to ani tak jako s IBM a s ENIACem, jak se normálně popisuje historie počítačů, je to vlastně všechno úplně jinak a je to velmi zajímavý. Celá ta myšlenka začíná tady u toho pána. Ten pán se jmenuje Vannevar Bush. Byl to vynálezce, vědec, který se zabýval systémama pro řízení palby a stavěl mimo jiný taky vymýšlel počítače, ale trošku jiného typu. Dělal analogový počítače. Například tohle je jeden jeho, jako z jeho vynálezů, jmenuje se to Differential Analyzer. Je to počítač mechanický a je udělaný z mekana. Jestli neznáte mekano, to je vlastně Merkur. To je ten originální americký Merkur. Jo? Tohle je udělaný z mekana a je to počítač, který řeší diferenciální rovnice. A tenhle člověk jako měl ambice ne vymýšlet počítače, ale trošku jako zlepšit stav světa. A říkal si, ty problémy jsou jako strašně složitý, čím dál komplikovanější. Lidi, jako jeden člověk na nějaký pokrok už nestačí. Hlavní problém je, jak sdílet ty informace, jak vůbec propojovat ty lidi, jak ty, to, co jako jeden člověk vymyslí, nasdílet s větším počtem lidí. A on o tomhle začal přemýšlet někdy ve 30. letech. A na jakou úrovni technologie, která byla v 30. letech dostupná. Jo? A v roce 1945 napsal článek v časopisu, který se jmenuje Atlantic Monthly. Ten článek se jmenuje As We May Think. A v tom článku popsal hypotetické zařízení, který on pojmenoval Memex. Memex v jeho představě vypadá takhle. Jestli jste někdy později slyšeli o desktop metafor, jo? Tak to je desktop metafor tohleto. Takhle on si představoval Memex. A ten Memex je zařízení, který umožňuje sdílet informace. Já tam můžu vyhledávat veškeré informace známý lidstvu, můžu tam vkládat informace, můžu tam dohledávat informaci a ty informace jsou všeho druhu. Jsou to obrazy, zvuky, texty. A on to jako popsal na úrovni ne tak jako detailní implementace. On tam popisoval, že to jsou nějaký mikrofiše a skenování obrázku. To není to důležité. To důležité je, jak on popsal, kdyby takovýhle stroj existoval, byl globálně dostupný, jaký to bude mít efekt. Co s tím vlastně jako bude vůbec možný dělat. A to je velmi zajímavý, protože on tam popisoval některé jako velmi konkrétní příklady. Například, kdyby takovýhle stroj existoval, tak bude možný vytvořit encyklopedii, ve který je vlastně uložený veškerý vědění lidstva, který mám na jako jedno kliknutí dostupnou jakoukoliv informaci. Můžu si to dohledávat, každý slovo, kterým nerozumím, tak si tam můžu dohledat. Jo? Další podobné jako use case, který on tam popsal, tak je, no tak například, to jsou ty encyklopedie. Jo? Druhá je, tak jako právníci, jo? Tak právníci vlastně by si třeba mohli dohledat jako jakýkoliv prostě právní předpis a historii jakýhokoliv prostě precedentu a bylo by to pro ně okamžitě dostupný. Jo? Patenty by bylo možné okamžitě prostě si prohledat veškerou patentovou databázi. On to popsal jako ve 30. letech a publikoval o tom článek v roce 1945. A ten článek si přečetlo jako poměrně dost lidí. To bylo jako hodně, mělo docela jako velký impact. A některý z těch lidí jsou jako lidi, kteří se pak jako v historii dále objevují. Jo? Jeden z těch lidí, který si to přečet, je jistý Ted Nelson. A jestli toho pána neznáte, tak Ted Nelson je člověk, který vymyslel pojem hypertext. Jo? A někdy v 50. letech začal pracovat na projektu Xanadu, což je projekt, který ještě dneska není hotový. Ale jako side effect to prošlo nějakýma iteracema přes Hypercard až k jako vlastně současnému modernímu World Wide Webu. Sám pan Ted Nelson s tím není úplně spokojený. On říká, že World Wide Web není to, co jakoby, jak by měl hypertext vypadat. Ten druhý zajímavý člověk je tenhle pán, to je Douglas Engelbart. A
ten se na to podíval jinak. Tam taky přišlo strašně zajímavá ta myšlenka, jako co on tam ten Vannevar Bush popsal, ale řekl, jako možná by to bylo lepší dělat pomocí počítačů. A to je on. Takže on jakoby si to vzal a zase ne s tím, jako, že chce vymyslet počítač, ale že chce prostě posunout lidstvo na další level. A jako hodně o tom přemýšlel a v roce 1962 jako sepsal projekt, který se jmenuje Augmenting Human Intellect, Conceptual Framework, a popsal, jak by se dal použít jako počítač v podstatě pro vytvoření Memexu. A ten článek, jako ten projekt byl velmi zajímavý, takže na to dostal peníze od DARPy a DARPu asi znáte. A DARPA mu umožnila založit tým, který se jmenuje Augmentation Research Center, ARC, kde on si stáhnul jako spoustu strašně chytrých lidí. A někdy jako v tady těch, jako od začátku 60. letech na tom začali dělat, začali stavět počítač a začali vyvíjet operační systém v dnešních pojmech, nějaký aplikační nadstavby a spoustu periferií, aby to vůbec bylo možné. A vytvořili něco, co se pak jmenuje online systém, NLS, to je ten počítač, který oni vytvořili, a hlavně ten jako operační systém, ten software. A jako side effect oni vymysleli prostě bitmapovou grafiku, myš, hypertext, klikací linky, sdílení dokumentů online, grafický user interface jako takový, videokonference. Jo? Měli to hotový v roce 1968 a udělali něco, čemu se říká The Mother of All Demos. Já nevím, jestli to možná některý z vás to znáte, můžete si to pustit na YouTube. Je to neuvěřitelný. Oni udělali 60-minutovou prezentaci v auditoriu pro asi 4 000 lidí, měli tam plátno 10x10 metrů, museli si na to půjčit jediný projektor na světě, který je schopný promítat počítačovou obrazovku na takhle velký plátno, který měl jenom NASA, takže to oni tam přivezli a ukázali například myš, tuhle myš, kterou tam používali, ukázali videokonferenci, takhle promítali, prostě tady byli dva pánové 30 km od sebe, kteří se tam online povídali, pracovali zároveň na jednom dokumentu pomocí myši, kde měli drag and drop, měli jo, clipboard, cut and paste, tohle všechno tam ukazovali. Takhle se to ovládá, jo, ten NLS. Takhle mají ty terminály, tady má tu myš a tady má něco, co se úplně neprosadilo, co taky vymysleli, čemu říkají chord keyboard, jo, akordová klávesnice. Jednou rukou jsem schopný psát veškerý text. Tak jako ta myš se docela uchytila, ten chord keyboard úplně ne. A tahle přednáška měla jako super, super ohlas. Hlavně si představte, že typický počítač jako v té době vypadal takhle, jo? To je IBM S360, má to kontrol panel se switchem a terminálový textový režim. Jo? Oni v rámci té přednášky ukázali všechno tohle. Jo? Já to nebudu číst řádek pořádku. Jo? Ale ono to jako nebylo tak úplně zase tak shiny. Jo? Ono to všechno je super cool, ale ten systém, který oni ukazovali, byl šíleně těžký na používání. Jo? To byly klávesové zkratky, příkazy, ta grafika tam jako nebyla úplně nic moc a navíc ještě ten Douglas Engelbart jako takovej byl příšerný šéf, jo, jako jak se bavíme o tom happiness práci, tak ty lidi pak dali výpověď, jo, všichni, když tohle to odprezentovali. Ale některý z nich, jako například Bill English, to je ten člověk, který má patent na počítačovou myš, a jistý Alan Kay, tak odešli někam do firmy, která se jmenuje Parts, a o Parts jste možná už slyšeli. To je v Palo Alto, je to jako výzkumná laboratoř založená firmou Xerox, na začátku 70. let, a v této laboratoři v 70. letech vymysleli například laserovou tiskárnu, bitmapovou grafiku, jako skutečně tak, jak ji známe dneska, vymysleli ikony, napsali první VisiVik editor, vymysleli to, co dneska je PostScript, vymysleli objektově orientovaný programování a jazyk Smalltalk a třeba model View Controller Pattern. To je jenom jako subset toho, co oni tam v 70. letech vynalezli. A v roce 73 byli schopni udělat tohle, to se jmenuje Xerox Alto. A to je vlastně umyslně udělaný tak. Oni chtěli vzít to NLS, ale udělat ho líp. Jo? Takže postavili počítač, který se jmenuje Xerox Alto, a na tomhle počítači v 70. letech měli tenhle ten editor, měli vektorovou grafiku a vlastně to je jako praotec všech CAD systémů a ilustrátorů všeho. Měli bitmapový grafický editor, což je praotec Paintu, Photoshopu, všeho. To je opravdu jako dědictví, když se na to podíváte, jak to vypadá. Je to do dneška vidět, měli Interlisp, jo, měli počítačovou síť a měli první jako síťový videohry. Tohle oni měli v 70. letech. Jo. A zase jo, vypadalo to tohle. Tohle je screenshot jako z Xerox Alto ze 70. let. Konkrétně takhle vypadá Smalltalk. Jo. Tohle je Smalltalk verze 75, 78 nebo něco takového. To je screenshot. Jo. Typický počítač té doby vypadá takhle, to je nějaký Wang, textový procesor od firmy Wang. A nebo tohle je Altair, jo? Altair, který můžete programovat Basic přes tady ty switche. Jo? Oni dělali tohle.
Ale zase to nebylo tak úplně jednoduchý. Jo? Xerox vůbec jako neodhad, že tohle má nějaký komerční potenciál, takže to ani nebyl jako, prostě jako produkt na prodej. Nicméně jich vyrobili asi 2000 kusů a rozdali to různým univerzitám a různým jako non-profit organizacím, takže dost lidí se s tím seznámilo. Oni pak udělali sice nějakou komerční variantu, ale ta stála s laserovou tiskárnou 100 000 dolarů v roce 1980, jo? Což je trošku drahý. Nicméně, jistý Steve Jobs tam v roce 79 se byl podívat a vzal tam celý svůj tým z Apple. Tým, který pracoval na něčem, co se jmenuje Apple Lisa. Ale ta původní Lisa vypadala úplně jinak. To sice dělo grafický rozhraní, ale ne s ikonkama a jo, s foldrama a tak podobně. Jo, teprve potom, co oni tam šli, tak oni to celý předělali a vymysleli vlastně tady ten WIMP koncept, nebo popsali ho, jo, protože ten WIMP byl na tom Altu. Celý to předělali a pak jako vzniknul ten jako Macintosh, který je jako levnější verze Lisy, tak jako známe, a v těch 80. letech pak jako vzniklo spoustu jako dalších klonů tohohle grafického uživatelského rozhraní a ty firmy se mezi sebou různě žalovaly o tom, kdo kopíruje čí look and feel a kdo porušuje čí copyrighty. Jo? Ale nějakou iterací z toho taky mimochodem vzniknul Nextstep, který používal Barners-Lee a Barners-Lee na tom Nextstepu jako naprogramoval první browser a první web server. No a to je asi jako všechno. Jo? Zase přetáh. Ale jako, když se na to podíváme zpětně, tak je tam jako pár jako konkrétních jako událostí a pár konkrétních lidí, který kdyby ty lidi nebyli a ty věci se nestaly a ty lidi se nepotkali, tak všechno je jinak. No? Takže to je taková historka, epizoda z historie počítačů. Děkuji za pozornost.